proč nesvítí? Aha, já jsem to zase. Počkej. Tak, ahoj lidi, já vás vítám zpátky na našem kanále, na PM Horses. A my jsme teďka s Martinou přišli ráno na krmy. A tohle není je... Hlavno. No, tohle je... granulovaná Vojtěžka. Tady má Onoš ječmen, takže se koukneme teďka, co Onoš vlastně teďka dostává, jo? Já mu to tam nějak dohážu, ale to je fakt jako fraček. Pardon, já jsem říkala, že nebudu zprostá. Ale fakticky to vypadá jako bubik. No. Mně přijde, že to je jako kdyby, že zgranulovali koňský bobky a že abychom si je rozmočili, jako v podstatě tady tohle máme doma, když zoomaprujem. Ale pušu, prosím. Tak se podívejte. Můžete nám napsat, jak to vypadá. Mně to přijde jako bobek. Ale pěkně to voní, to se musí nechat. Jo, voní to fakt krásně. Já to vezmu tu nabíračku. Ježmarja, moje nabíračka. Namáčíme to kvůli tomu, aby to bylo líst stravitelný, jo. Aby... Máme špatné zkušenosti teďka s granulama. Nám se z toho koní uspávali jícny. Já jsem tady měla asi třikrát veterináře. Tak, tohle je Onošovi. Dosypu to otrubama. Jo. To vedle je Zeus. Jo, to je úplně stejný krač bez ječmena. A bez kukuřice. Jo. Zeus, tohle je Zeus, tohle je Onoš. A on je ještě kukuřičku. A Onoš ještě přiměřeně. A měný semínko. Jo, na tom stojí ten kýbl. Tak já to uděláš, tohle vzoušovu. Tebe je normální poprvé, co to bude míchat Mája. Jo. Že Martinka si nechce umazat své krásné ručičky. Jo. Prostě jinak to každý den dělám já, takže jako abyste se nemysleli, že jsem fifulena, že se toho bojím. Jinak tuhle krmnou dávku relativně dostává každý den, dvakrát denně. A přiměřeně měného semínka. A přiměřeně, aby nám pěkně být. Von vy! To je na srst a hlavně na to, aby nedostal třeba koliku. Že jsme se to krásně vypadá, jako to krásně vypadá, kdyby to je našrotovaný, plněný semínko. Jinak ještě se dá dostat v celku, to jsme vařili. Ano, takový to takovýho říkali, slizu. No, to jsme říkali, myslím, maču, ne? Nevím, já to ještě připomínám. Jo, ale my jsme to... dělali koníkovi tenkrát a děláme to na jaře dost často. Mhm. Otrubí. Otruby jsou taky dobrý pro koníkovi. A fakticky toho dostává ony hodně. Tohle je onyho, tohle je 20 litrový kybl a má tam toho fakticky hodně. Že z tebe dostává ony ráno a večer. A večer. Takže jako fakticky ho hodně krmíme a nevím, proč nám teda furt nechce přibrat. No, ale on je takový atlet, prostě je to kusák, no. Takže abyste si nemysleli, že mu fakticky nedáváme na žrt, dáváme mu a toho tohle hodně. A tohle je Zeus. On má prostě jenom tu Vojtěžkový granula, tak by prostě měl něco s otrubama. Kdyby neměl suchý otruby. No. No, on nic nějak moc jako nepotřebuje, ale jakože jezdím teďka hodně já, tak jsem si říkala, že by bylo dobrý mu něco přidat. Tak jo, tak tohle je z našeho ranního krmení všechno. My se vám za chvilku zase ozveme. Ahoj! Tak já vám chci ukázat, že to opravdu patří Onošovi, tady je Onošek a tady má ten svých 20 kg a on mi to celá brá normálně. Jsme tak. No a ještě jsem vám zapomněla ukázat řepu, kterou pěstuju sama na poli. A to je pro Zeusa, teda ono už nechce papat. Ahoj, vítám vás po dnešního videa. Tady je video s naším hříbátkem. Na ní naše, my ho máme půjčenýho dneska. A s naší kobylou. Ano, Zeus pro dnešek je kobyla, ano, kdybyste náhodou. A on, Ramon je jeho hříbě. A já budu zase mluvit, Martě bude ukazovat. Takže tohle bude video od 0 do roku, co můžete dělat s hříbátkem, na co byste ho měli naučit. Nejdůležitější je, když se hříbě narodí, tak abyste s ním měli nějaký kontakt. Dejme tomu, že si kobylu uvážete. Martě má vzadu čištění nachystaný. Takže začnete čistit kobylu. Zeustup. Zeusíno ustup. Takže máme uvázanou kobylu, každý ráno ji chodíme krmit a Martě ji bude čistit. No a sem tam občas přejedete i třeba trošku tím jemným kartáčem to hříbě. Jo, aby si zvykalo, že ho čistíte na to, na prostě, na ten denní, každý denní rituál.
Ramon je takový trošku mírně nasranej. Vidíte? Jo? Takže to je takový to nejzákladnější. Další věc. Co můžete dělat vlastně s narozeným hříbětem, tak dejme tomu, když jsou mu třeba 3 dny. Tady má řepu. Tak můžete vzít kobylu na vodítko a jít s ní vlastně ven a nechat to hříbě kolem sebe poskakovat, tak vlastně ono po vás bude chodit očuchávat a takhle se s váma bude líp seznamovat i. Tak, Marti, pojď, ukážeme nasazování ohlávky. První ohlávka celkově je nejdůležitější, protože pro veškerou manipulaci s hříbětem. Ohlávku můžete trénovat, když ji nasadíte v leže, když to hříbě leží, nám teda hříbě neleží a nám už umí hříbě na ohlávku, ale můžete v leže mu ji normálně dát a na pár minut pak mu zase sundat, anebo když stojí, tak takhle mu ji dát vlastně náhodně, že jakoby náhodou jste mu ji dali. A takhle si ho vlastně naučíte na tu ohlávku, pak už mu dáte celkově. Když máte problém, Marti, chytí Ramona? Když máte problém s tím, že se vám hříbě sundává ohlávku, tak existuje jakoby čelenka tady, tak, jak kdybyste měli klasickou čelenku od uzdečky, ale je tady takhle jenom, tak tu si tam dáte nebo dokoupíte, nevím, kde se dá sehnat, viděla jsem to ale na koních ve škole. A vlastně to hříbě si tu ohlávku potom nemůže sundat třeba kopítkama. Další věc je důležitá naučit hříbě na uvázání. Začínáme tím, že hříbě už umí na ohlávku hezky, už jste mu nasazovali, je na ní zvyklý. A uvázání trénujeme tak v přítomnosti matky, ano, vždycky musí být přítomná matka do toho půl roku, ano. Takže to hříbě takhle hodíme jenom přes to a manipulujeme s ním. Takže ho čistíme, jo, furt denodenně, aby si zvyklo na ten denní režim. A pak jakoby, a mazlíme se s ním hlavně, jo, takže ho hladíme tam, kde to mají hříbata rádi, takže ho tady třeba drbeme, jo, oni to mají hříbata hrozně rádi, když je drbete na kohoutku, tam, kde oni se vlastně pořádně nemůžou podrbat a furt je ošaháváte, tak až vlastně pomalu jakoby sjedete po té noze, Martin nám sjede, a vlastně mu šaháte na ty kopítka. A tak mu jako něžně zvednete, Ramon je nasraný. Něžně mu ji zvednete, ne vysoko, nesmí to být vysoko, a tak jako poklepete mu ji a zase mu ji dáte dolů. Jo, a druhý den to samý a zvyšujete vlastně tu intervaci z toho, jak to kopítko je dlouho nahoře. Jak dlouho to kopítko je nahoře. Tak, a pak už vlastně ho učíte jakoby výš a že díl mu ji držíte a že manipulujete tam, jo, protože jsou problémy, že třeba po týdnu už hříbě potřebuje první vystrouhání. Jo, takže potom, a vlastně to stejně děláte i se zadníma kopítkama, furt ho hladíte, všude ho drpkáte, jo, že prostě kamarádíte se s ním. Jo, a on už pak dává nožičky samo vlastně, už se to pak naučí po pár týdnech, já nevím, jak to dlouho trvá, už se to nepamatuju. Hlavně k tomu nepouštějte někoho jiného, kdo tomu nerozumí. Mám špatnou zkušenost s tím, že mi lidi tahali Zeusovu nohu a pak se měla pták a pak mu už dává ten maní, víš. A tahali mu přední nohu a od té doby mi potom nechtěl dávat vůbec, takže jsme mu museli fakt jakoby až u vozovkách násilím tu nohu potom zvedat, když měl problémy s kopytama. No, co dál ještě jsme říkali? Uvázání, pak už normálně takhle, když to hříbě máte omotaný, jak ho má Marťa, tak ho vlastně jenom korigujete tím, že chcete, aby stál tady. Ramone, nekouseně. A takhle ho normálně jenom stáhnete, jak kdyby, a pak už normálně uvážete na lodní, klasický loďák a hotovo, tím to hasne. Takže to jsme si prošli. Ohlávku, vodítko, čištění, můžete ho normálně čistit u matky. Nebrala bych ho od matky do půl roku vůbec, protože ten vztah mezi tou matkou a váma je velmi důležitý už od prvního toho, když matka je v klidu, tak i hříbě v klidu. A když nemáte v klidu matku, tak to hříbě nebude v klidu a nebude s váma absolutně vůbec spolupracovat. Takže všechno děláme v přítomnosti matky, my už jelikož matku nemáme, tak to děláme v přítomnosti naší náhradní maminky, což je Zeus. Jo, vidíte, potom už tak, jak to je vlastně teďka, tak i ty hříbata pak už jsou zvídaví, po 3 dnech už zkouší trávu, snaží se žrát jakoby s maminkou. Pokud máte problémy s tím, že matka mu leze do žrádla, když už je hříbě větší, dejme tomu 5měsíčně, už mu dáváte třeba oves, tak normálně matku natvrdo uvažte hříbě taky
a normálně jim to dejte každému do jejich žlabu. Tím pádem máte box, tohle je jakoby box, takže zmatka žere tam u toho a tady třeba dáte hříběti a máte hříbě tady, normálně uvázaný a žere tady třeba. Jo, my jelikož hříbě už nemáme a máme tady tohle jenom dneska pučený, tak vlastně to neřešíme, že tohle víceméně ten žlab, co tam je, tak tam žere vlastně onošek a oni to kluci jenom dojíždějou. Tak jo, tak tohle je všecko. Do 2 let byste ho neměli to hříbě nějak moc zatěžovat. Víceméně, až se odstaví, tak se připravte na to, že tak dobrý 2 týdny se s váma nebude absolutně bavit. To dělal Zeus taky. Že byl nasranej, že vlastně od maminky pryč. Sorry, to zprostý slovo. A po těch 2 týdnech normálně ho pomalu navykat, že odcházíte s ním od koní, že ho chodíte pást, že ho furt stále čistíte. Vlastně tu rutinu musíte co nejvíc dodržovat. No. Do hříbě je zvyklý na určitou rutinu, tak ho musíte co nejvíc opravdu dodržovat. No a pak vlastně, když už to hříbě je třeba roční, tak už s ním můžete jít někde mimo ohradu, mimo dědinu, dejme tomu, a někde s ní třeba štrádat tady, třeba po polích nebo někam, prostě na vycházky, ale všecko na ruce, necpat mu hned udidlo a hlavně nespíchejte. Hříbě musí dozrát. Do 2 let by to hříbě mělo mít relativně klid svůj, prostě prostor. Jo, můžete na něho hodit deku. To není problém. Ty si ho víc otrkáte, víc ho naučíte na to, že ta deka, když tam je, takže je to OK. Ale když ho budete hned mu... Kdybych třeba Ramonovi je 1,5 roku a kdybych na něho hodila sedlo, což je kravina, jako jo, můžu ho na něho hodit, že tím, že mu ukážu, co to je, hodím ho na něho, nedotáhnu pod břišák, on si to očuchá a zase ho sundám. Ano, ale nemůžu už jezdit na tak malým hříběti. Jo, ani 2letý kůň prostě není hotový. Zeusovi to trvalo 3 roky a i po 3 letech jsme jezdili málo, že Marti? A jezdila na něm vlastně lehká kočina tak, aby se mu co nejméně zatěžovali záda. Takže tohle máme od toho narození do toho roku a my vám pak natočíme zase něco. Tak jo, tak se zatím mějte a... Ahoj! Tak ještě nekončíme, teď jsme si všimli, že Ramon má tam ranečku. On na to pečování není moc zvyklý, takže to bude možná takový hektičtější. A ještě jsem vám zapomněla říct, že ta manipulace by měla být s tím koněm prostě dennodenní, jo? Aspoň těch 15 minut každý den s ním. On si zvykne, nebo kuň, nebo hříbě se dokáže soustředit na vás jenom 15 minut denně, jo? Než ho budete týrat 2 hodiny někde na jízdárně a drtit ho pod sedlem a jdeme tomu ještě něco pod něčím jiným, jo? Tak, tohle je stříbrnka, to už znáte taky z našich videí. To je tekutý obvaz. Nejlíp je všechno nechávat koníkovi očuchat, že to je opravdu jeho. Že se vám to nevyměnili. Tak, šikovný. Za všechno hrozně chválit. Furt stabil. Už jsem doma a chtěla jsem se vás zeptat, pokud byste chtěli ask, tak nám napište otázky pod tady tohle video a my ho rádi pro vás natočíme, takže spát.